Dobrý den, nacházíme se v obci České Heřmanice, kde bych vám chtěla nabídnout k prodeji rodinný dům s velkou zahradou. Za domem se nachází zahrada s ovocnými stromy o celkové rozloze 2053 m². Obec České Heřmanice se nachází jen pár kilometrů od Chocně, Litomyšle a Vysokého Mýta. Nachází se zde veškerá občanská vybavenost, včetně školy, mateřské školy a pošty. V případě zájmu o prohlídku mě neváhejte kontaktovat.